To potom vodou je jako jiný, ne, v tom? No, dechej pusou. Teď se snažím, ne? Ve filmu je hodně vody. Pod tou vodou všechno vypadá úplně jinak. A člověk se tam odpočine nejenom od toho svého světa, ale i sám od sebe. Je to něco, co člověku spíš symbolizuje jako život. Já si myslím, že ta jinost, ta jiná dimenze, že je někde v podstatě toho filmu. Já jsem strukturu tohohle filmu začala vymýšlet ve chvíli, kdy jsem seděla v Podolí na klinice. Jak jsem se tak dívala na ty lidi, co tam kolem chodí, tak mi došlo, že zrovna na takovémhle místě se schází spousta lidí, kteří řeší jednu a tutéž věc, rodičovství, ale z úplně jako různých stran a často teda úplně protichůdných. Taková ta jednoduchá interpretace, že je to film o rodičovství, myslím, že tomu nedává úplně zadost, protože rodičovství pro mě a pro tenhle film je jenom určitá fáze, do které člověk dospěje a kdy ví, že se musí rozhodnout, jestli bude rodičem, jakým rodičem, kdy zjišťuje, jestli to jde nebo nejde. Všechny ty čtyři příběhy, které ve filmu uvidíte, jsou takovým jako možným úhlem toho, kam se může zrovna tahle poloha vydat. Víme, že ty vaše spermie jsou prostě trošičku pomalejší, ale... Pomalejší. Já jsem těhotná. Já bych si to nechala vzít. No to je až krajní řešení. Jak krajní? Vražda. Jak veliká je šance, že to nevyjde? Postava, kterou hraju, je mladá herečka a má vztah s klukem. Zjistí, že s ním čeká dítě a v tu chvíli začne o tom vztahu pochybovat, takže se v podstatě ocitá v situaci, kdy řeší, jestli za těchto okolností je schopná být matkou nebo ne. Třeba by nám bylo nesympatický. Sama jsem ve věku, kdy nad tím rodičovstvím jako taky začínám přemýšlet. Vůbec jako přemýšlím nad tou šílenou zodpovědností a nad tím, nakolik by měl člověk používat nějaké svoje úplně přírodní instinkty. A myslím si, že tohle to je vlastně obsažený ve všech těch příbězích toho filmu. Ve filmu hrajeme manžele, kteří se jmenují Filip a Zuzana Dolanští. Já jsem veterinář. Já jsem učitelka a máme v podstatě problém počít dítě. V tom filmu. Nelez se, prosím tě. Já jsem totiž absolutně neschopná. Když mě Alice řekla, že budeme hrát manželé, tak jsem se ptala, jestli by nebylo lepší, abych hrála s někým jiným než se svým mužem, protože jsem nechtěla, aby nám všichni viděli až do kuchyně. A musím říct, že mě můj vlastní muž velice překvapil. Byla to hrozně hezká práce. Jednoho dne Alice řekla, hele, mám takový nápad, film o rodičovství, budou to čtyři příběhy, které mám v hlavě srovnaný asi zhruba takhle. A protože přišla ve šťastnou dobu, kdy v podstatě všichni u nás v produkci jsme byli postiženi tím, že to rodičovství jsme nás nějakým způsobem zasáhlo a prožívali jsme ho, tak jsme řekli, to je skvělý nápad. Bylo to opravdu obdarování, prostě moc pracovat na tomto filmu. Už se dostal jako dárek. Samotné natáčení v Čechách trvalo asi 45 dní. Pak jsme měli ještě vlastně 3 neděle natáčení v cizině, v Dominikánské republice, kde se natáčely záběry s velrybama, v Egyptě a potom v Tunisku. Alice Nelis mi volala, když jsem byl maskem busu na Nošíkovi před jednou filmu a říkala, že má pro mě roli a musel bych se naučit potápět. Tak mi dala týden na rozmyšlenou, protože jsem nevěděl, jestli to zvládnu jako jít do hlubin. Moje role je postava Václava a je to vlastně kluk, který má rád potápění. Je to potápěč, že má mi někde v zemi, kde ona pracuje na ambasádě a všechno je takový klidný, nic se moc neděje a pak tam přijde Zuzana Bidžovská a Vašek zažije takové setkání.
Zvláštnost toho filmu byla už v momentě, kdy Alice přišla s tím, že chce točit film, ale že k němu nedostaneme vůbec žádný podklad vlastně, protože ten podklad v podstatě neexistuje. No ne, ten scénář existoval, ale četla ho, psala ho a četla toho jenom Alice a Štát. No ale nebyl to takový klasický scénář, že jako dialogy a na druhé straně, co se bude dít jako na place. Tak vážení, soustřeďte se a neopisovat. Nejvtipnější scéna celého natáčení byla scéna u psychologa. Tohle je jistě váš obrázek, že pane? Ano. Tenhle ten depresivní schizofrenní stromeček, to je výplod mého největšího optimismu mé duše. Jako. To je starý, nešťastný, zoufalý strom, opuštěný, takový pájílek ohořelý. Ještě jeden brindák, Kuba, já se s tom posl***u! Mě když napadlo natočit film o něčem takhle strašně intimním, tak jsem si říkala, jak tohle lze točit, aby ten výsledek v sobě nesl nějaký život, něco reálného. No a tak jsem nakonec došla k tomu, že jsem sice napsala scénář, ale bez dialogů. A ty scény rovnou byly brané tak, aby mohly fungovat vlastně na základě toho, co se stane, ne co kdo řekne. Terry, tak já vím, že se něco děje. Tak nedělej, že ne. Já nedělám, že se nic neděje. Děláš, že se nedělám, nic... že to není pravda. Metoda, kterou Alice na nás aplikovala, vypadala tak, že například, když jsme točili s Michalem tu scénu ve vlaku, tak Michal dostal instrukce, že je jemně nervózní, protože má pocit, že já si začínám něco s někým jiným. Kdežto já jsem věděla, že mu musím oznámit, že jsem těhotná a nejsem si jistá, že to dítě chci mít. Já jsem těhotná. Michal tuhle tu informaci poprvé slyšel během vlastně natáčení té scény. To byla úplně jako spontánní reakce na takovouhle informaci. No. Jako tak to je super. No, to není super. A byl teda absolutně vlastně pozitivní hned. Neznám. Kam můžeš? My jsme nejdřív zkoušeli ty postavy. Hodně jsme se bavili o tom, co prožili za celý život. Každý dostal takovou biografii do toho bodu, kde ten příběh začíná. Krásný. Tady najednou je hezký, že to úplně jakoby začne žít a vidím, že jako ta metoda by vám mohla vyhovovat. I ten casting tomu směřoval, aby ty lidi měli aspoň někde nějakou paralelní zkušenost. Pracoval jsem jako dělník na stavbě. Já vím, co to je. Kolik stojí ten kus chleba a co to je za práce. Já to vím určitě. A moje postava je ukrajinský dělník, který přijel spolu s rodinou do Čech a při hledání lepší budoucnosti. Oni nemají peníze, ale oni mají, co je vlastně hlavní věc, oni mají lásku a co je také důležité, že oni podporují. Hraju přistěhovalkyně z bývalého Sovětského svazu a najednou ta moje hrdinka zjistí, že je těhotná. Že čeká třetí dítě a co s tím? Nemůže si dovolit přestat pracovat, nemůže si dovolit to dítě nechat. Na druhou stranu pro ní nepřichází v úvahu, aby si nechala to dítě vzít, že opravdu jít na potrat. A tak je to těžké a musí tu situaci nějak s manželem vyřešit. Aha, takže vy byste chtěla to dítě prodat. Tahle metoda natáčení s tajným scénářem vlastně vyrovnává trošku to skóre mezi hercema a nehercema. A často se nám teda stalo, že i třeba lidi, kteří jsme měli opravdu jako kompar, že někde sedí, tak se nám najednou zapojili, což je příklad třeba té druhé sociální pracovnice. Ona najednou začala poznámkovat ten rozhovor. Že by se o ní teďka tak 3 roky staral stát, až bude po krizi, takže byste si ho vyzvedla. Nebo... A začalo to být natolik neodolatelné, že v tom filmu nakonec ty poznámky jsou, když vůbec jsme nevěděli, že bude tahle postava mluvit. Tak hele. Třeba ti pomoct? Celý ten film je vlastně ve výsledku, jako co se týče práce herců, takový vrcholek ledovce, protože od každý k té postavě musel vlastně toho udělat mnohem víc.
Když jsem se Zuzanou Vyžovskou domluvila, jestli tu roli vyjme, tak věděla, že to má jednu podmínku, ke které jsem jí nebyla ochotná dát moc velké vysvětlení, že si bude muset udělat potápičskou licenci. To nejde tady tím, ne, pak mi to nejde. Velmi si vážím toho, že na takovýhle nesmysl kývla, ale byla hrdinka. A vlastně posléze při tom natáčení se dostala do bodu, kdy začala chápat, že z jejího hlediska je potápění způsob úniku. Jako úplně mezní situace tady v tom filmu je příběh Zuzky Bižovský, která vypadá, že prostě jí se to všechno povedlo. Která je šťastný rodič, přitom se nevzdala svojí kariéry, jo. Všechno to stihla. A člověk by si říkal, tak to je ten šťastný člověk. A její příběh je samozřejmě asi nejtěžší, protože o to dítě přijde tragicky. A to, co tam zkoumáme, je, jestli se s tímto druhém rodičovství, jemuž prostě ta možnost ztráty dítěte samozřejmě patří, jestli s tím jde žít a jak a proč. Ve filmu se objevuje mimo jiné také téma cesty. U té Zuzany je vlastně ta cesta takovým návratem k tomu, aby tím svým smutkem dokázala opravdu projít. Pro mě cesta je takovým přirozeným symbolem života. Člověk se v životě pohybuje. Nemůže zůstat neměný, mění se a je to cesta. Mně se po tajnostech vlastně docela hodně lidí ptalo, proč jsem najednou po filmu, který jako teoreticky vlastně byl úspěšný hodně, se pustila do něčeho, co je takový jako hodně nejistý. Já si myslím, že to je tak přirozený, že zrovna u těchto věcí dělat něco na jistotu je jistá cesta ke zkáze, aspoň jako pro mě. Já si myslím, že určitě zase hrozí to, že ten film se vydá do světa s nálepkou ženský film, ale to, co zdánlivě by se mohlo zdát jako ženské téma, myslím, že řeší ty muži úplně stejně. K tomu mít děti je potřeba žena a muž. To jsou základní a nejdůležitější věci v životě. Láska. Děti. V tom filmu skoro není žádná věta, která by byla napsaná. Snad výjimkou je jedna věta, kterou říká Zuzka Bižovská. Je to taková podivná věta o zvířecích kanálech. Když se koukáte na ten zvířecí kanál, tak vidíte, jak vlastně oni ty zvířata tam tak ťapou. Nebo vodusají. Nebo plavou. Někdy mi přijde, že něco v té přírodě, co je úplně jednoduchého, tak my už jsme z toho udělali docela složité záležitosti. To, co v přírodě probíhá vlastně úplně samo, tak člověk si z toho často vytvořil takový hodně složitý proces, že se to komplikuje mnohdy sám. V tom zvířecím světě je to celé trošku jednodušší. Mládě Keporka Kaka váží při narození asi 1 tunu a měří kolem 4 metrů. Pro Keporka Kaka je rodičovství jediným pevným poutem, které si za celý život vytvoří. Protože mládě má ještě malou kapacitu plic, matka je vozí na zádech a stará se o to, aby se vždy včas začalo nadechnout.